Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 10, nadepsanou A10 a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Vilku počkám. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Počítat budeme příklady na dopočítávání a k tomu použijeme to dopočítadlo. 8 a kolik chybí do deseti. Pojďme si to ukázat na dopočítadle. Takže příklad 8 a kolik chybí do deseti. Osmičkový pásek a kolik chybí, necháme mezeru do deseti a tu vyznačíme matýskem. Tady jasně vidím, co mi tam chybí. Chybí mi tam dvě, osm a kolik chybí do deseti? A dvě chybí do deseti. Tak vrátíme se sem, osm a kolik chybí do deseti? A dvě chybí do deseti. Pět a kolik chybí do deseti? Spočítáte to, dokážete si to představit? Výborně. A pět, šest. A kolik chybí do deseti? A čtyři. Tak já si myslím, že jsme to už několikrát dělali a že tomu rozumíte. Takže prosím, pokračujte samostatně, přerušte video a za chvíli si řekneme výsledky. Bezva. Tak já budu předříkávat a vy mě říkejte, co tam mám doplnit. 10 a kolik chybí do 12? Děkuji. A dvě chybí do 12. 10 a kolik chybí do 14. A čtyři chybí do 14. 10 a kolik chybí do 10? Hm, nic. A 0 chybí do 10. Tak, a teď už mě můžete říkat jenom čísla. 10. 10. Můžete si to říkat i nahlas. Zase 10. V posledním sloupečku jste řekli 5. 6, 0. Děkuji. Podíváme se na řešení. Ano, svítí to všechno zeleně. Počítali jste správně. Takže prosím, ovládáme dopočítávání a už bez dopočítadla. Už to umíte i z paměti. No skvělý.